prvním případě dávám vždycky na nějaké doporučení. Potom se podívám, jakým stylem vlastně ta restaurace se prezentuje ideálním lístkem. Pokud má hlavu a patu a je tam třeba 4 předkrmy, 4 hlavní jídla, 5 maximálně a 3-4 dezerty, tak je to pro mě sympatičtější, než si číst nějaké rozsáhlé romány. Taky mě samozřejmě zajímá galerie té restaurace, takže i toho menu, takže se podívám na fotky jídel, jak to prezentují. A to je vlastně asi všechno. Říkalo se dříve, že takovým tím hlavním i poznávacím znamením jsou toalety. Platí to pravidlo ještě dnes? A tak když ta restaurace opravdu je na špičkové úrovni, že prostě se tam rozhodnu jít, protože mě nadchla stavba menu a podobně, tak v dnešní době už ta restaurace nezapomíná i na takové detaily, jako je prostě čistota a údržba toalet. Co třeba personál? Personál, když tam jdu jako host, tak upřímně mě vlastně personál jako nějak tak nezajímá, neřeším ho. A je mi jedno, jestli v té restauraci mě bude obsluhovat číšník, který má dready prostě, ale je na prostě špičkové odborné úrovni, tak stejně mi prostě nebude vadit, jestli tam je nějaký kuchař prostě, který má potetované ruce, protože bych měl potom sám problém sám se sebou. Personál mě nezajímá. V tu chvíli, když si tu restauraci vybírám. Zajímá mě, když tam jsem a mám hodnotit třeba i kvalitu toho servisu, jakým stylem ten číšník to dokáže prodat, odprezentovat a podobně, vlastně o celý večer se o toho hosta postarat.